Čus ze Šubrejka a dneska už Šubrejku z dalšího Minecraftu a dneska lidi, jak už si můžete všimnout, máme tady asi možná počátek nový takový menší minisérie z takového farming simulátu v Minecraftu. Jednoduše máme tady mapu, která se jmenuje Modern Farming a vlastně ta mapa by měla být fakt jako o tom, že bychom měli mít svoji vlastní obří farmu, kterou si neustále můžeme vylepšovat, můžeme si tam otvírat nové věci a zároveň tam máme úplně totálně šílený luxusní traktory, kombajny, sázeče, no prostě všechno možný, jo. Chápem se. Já vím, že už jsem spoustu takovýchhlech map farming simulátorových prostě točil, ale nicméně tato je úplně taková zbrusurová a musím říct, že se mi strašně líbí, že jsem si říkal, hele, proč byste jí nemohli zkusit prostě natočit. Takže samozřejmě, pokud by se vám tato mapa lidi líbila, určitě nezapomeňte hodit like, a když tady budeme tomu nějakých těch klasických 800 lajků, tak budu vědět, že prostě chcete další pokračování, takže stačí, když tak dá takhle prostě vědět a dáme nějaký další pokračování. Samozřejmě na začátek tady máme tutoriál nebo skip tutoriál, já si asi ten tutoriál radši vezmu, kdyby náhodou, aby jsme přesně věděli, co všechno tady jako reálně můžeme dělat a podobně. Máme tady samozřejmě na začátek takovýhle starý, vošuntělej, skoro zrezivilej traktor, který vypadá fakt zajímavě. A tady koukám, že si ten traktor můžeme upgradenout. Takže máme tady upgrade kit, který můžeme použít na ten traktor. A rovnou si uvidíte, že jsme si ho krásně vyleštili, namalovali, natřeli, že jo. A prostě vypadá dobře, vypadá velmi dobře, můžeme jít rovnou na next step, takže ano, můžeme teda se, takhle jsme se naučili teda jako opravovat prostě vozidla. Potom tady dokonce máme ještě takhle nějaký wrench, pomocí čehož můžeme teda asi ten traktor i opravit ještě nějak jako, aby teda i byl schopný jako jezdit. Jasně, chápu. Samozřejmě proto tady máme teda nějaký ty věci, nějaký ty tooly, který nám teďko ukazují, co to přesně momentáčko je. Tohle to je seeder, to je věc, která vám bude zasázet ty květiny nebo ty plodiny, vám to tam zasadí do té země, aby vám něco vyrostlo. Tohle je kultivátor, který vám jakoby to vysvětlit. Načechrá tu půdu, takhle by se to dalo vysvětlit. A tím potom jako vlastně do toho potom to můžete krásně zasadit. A třetí věc je fertilizer, což je věc, která vlastně vám ohnojí tu půdu, jednoduše. Nicméně, my tady máme teda traktor, který má už na sobě teda jakoby tu, co to je, myslím, že to byl teda ten kultivátor. Ne, to byl kultivátor, to byl zrovna ten fertilizer, pokud se nemýlím. A hit the tractor and you will notice a change in your model. Jo jasně, že takhle se to změní, jakože můžeme teda jako tam už konečně něco dělat. No to je zajímavý. Ok, další step. Počkej, tady máme dokonce teda wrench a můžu s tím teda fláknout do toho? Nebo jak to mám jako reálně brát? Sneak and interact with the wrench on the tractor. Jasně, pravým tlačítkem to jako takhle vyhodíme ven. Pak to můžeme takhle tady někam dát. Chápu, jednoduchý, nic víc k tomu není potřeba vědět. A tady máme dokonce combine, lidi. Čušte to, jak vypadá, to vypadá fakt suprově. You can deactivate your harvester just like your tractor. Jasně. Ok, tak hit the harvester to deactivate it. Má jsem jak nevím fláknout, tak jsem jako deaktivoval, jo. Dobře. No, nějaký ten tutoriál jsme si jako asi prošli, pokud nebudu reálně vědět, co jako dál. Tak když tak se podívám na nějaký věci, jako by potom ještě v tutoriálu jako sám, jako jo. Ale nicméně, máme tady teda na začátek teda nějaký pole, prej, který teda si můžeme už obhospodařovat. Takže jsme ho koupili za 0 coinů, což je docela fajn. Ano, teďko máme teda tutoriál, asi konec tutoriálu, nebo si můžeme vybírat teda barvu, ještě koukám. To by bylo velmi dobré, ty kráso. As test you can use paint cool. Ty kráso, hustý, jak si můžeš vybírat barvu kombajnu, nice. Vypadá velmi dobře. Here you can transfer your coins to your bank account. Jasně, my máme coiny nad tím, nad hunger barem, takže tady potom, když sem vlezem, tak tam můžeme si přehodit teda jako coiny do toho našeho bankovního účtu. No, jednoduše. Tady mám třeba 50 coinů, tak tomu já sem vlezu a 50 coinů se prostě převede do náš bankovní účet a pak můžeme něco prostě tady splácet. Jednoduchý, jak facka. Tak, tutoriál tady máme hotovej, skvělý, děkuji. A tady máme teda náš krásný poničený traktor, který teda jako je fakt hnusnej. Na ten fakt potřebujeme ten upgrade tool. Co tady máme potom? Big farmhouse za 150 coinů. Tohle je teda náš barák. A my si ho evidentně asi potom teda budeme moci nějak prostě upgradenout za nějakých 150 coinů. Jenže bohužel těch 150 coinů musíme teda nejdřív vydělat. Máme na začátek 50 coinů, ten jsme dostali za ten tutoriál. A tady máme samozřejmě všechny věci, které budeme potřebovat k tomu, abych
bychom teda něco tady teda jako nějak jako mohli pěstovat. Nejpodobně máme nějaký další vylepšený traktory, lepší nějaký teda ty tooly, který budeme potom potřebovat na to. Tady máme tradera, items na coins, jasně, to tady u tohohle budeme prodávat ty věci, co si uděláme. No a kde máme tady seedy, koukám, hele, upgrade kit za 100, fertilizer za 1, 8 rice seedů za 1 coin, 8 canola seedů za coin, 8 a 8. Mě by osobně zajímalo, co bude nejdražší. Pojďme se kouknout, co je nejdražší a to budeme samozřejmě pěstovat. Ono to vypadá, že všechny ty věci stojí úplně totálně stejně, což je docela škoda, ale většinu některých potom věcí můžeme potom prodat za víc, když to třeba nějak jako ještě zpracujeme. Dobře. Tak jo, tak to jednoduše vidím, že bychom teda mohli teda koupit asi teda od každého jedno. Takhle to koupíme a mohli bychom to teda nahodit do toho sídru třeba jednoduše. Já si mu teďko tady přijedu k tomuhle tomu a doufám, že teda se mi to teda reálně připojí, protože já už si zase nepamatuju, jak to bylo právě v tom tutoriálu, to doufám, že nebude jako nějaký problém. Tak, mám ten wrench a já si myslím, že nejspíš na začátek to teda musíme teda to v pole nějak teda zkultivovat. Protože co jiného jako na tom začátku, že jo, samozřejmě musíte udělat. Hele, to jsem takhle teda reálně jako nechtěl, počkej, nebo jak to mám přesně k tomu připojit, jak to tam bylo řečený, že jo. Jo, takhle, hele, už to mám připojený pravým tlačítkem pravým tam a pravým tlačítkem na to a je to vyřešený, takže takhle, teďko to necháme nahoře a pak dolů, jasně, takže hele, vezem si teda do tohohle a jdem se teda kouknout na nějaký to pole, nejjednodušší pole, který bychom tady si teda mohli koupit, nebo který už teda máme asi koupený, tak předpokládám, že to bude asi někde tady, jakože tohoto je asi to, co můžeme teda použít, tak schválně, hele, F5 si dáme a schválně si to teda budeme kultivovat, zatím to teda nevypadá, že bychom teda na tom teda reálně něco dělali, takže mě přijde, že tohle není to správné pole, nebo ho nemáme odemknutý. Musíme na to přijít, jaký teda pole mám teda obdělávat. Musím se na to kouknout. Hele, tady koukám, že za 50, nebo ne za 50, za 30 coinů si můžeme koupit field číslo 5. Pojďme to teda zkusit koupit, abychom teda aspoň měli nějaký malinkatý políčko. Field 5 je teda mutáčko odemknutý a máme to teda prej zkultivovat. Ano, můžete si všimnout, momentálně to tady teda kultivujem a jakoby prostě musíme to nejdřív takhle udělat celý pole. Jenže jakože já teda mám tak málo věcí, já mám jako hrozně málo věcí právě nakoupených, tak bych ani jako nemusel to kultivovat tolik, což na jednu stranu je docela fajn. Takže vidím to jednoduše takhle, že to takhle tady takhle teda jako zoráme a rovnou hned to tam teda jako zasadím. Možná to teda ani nemusím zasazovat, možná tím traktorem, ale možná asi jo, já si radši ten seeder vezmu, nebudu to tady řešit právě skrze to, že bych to tam jenom házel jenom mýma rukama, že jo. To by pak dopadlo špatně, co si budem, hele, šup, tak a rovnou dej tohleto, ano, správně, tak, tohleto mi dej, to tady můžeš pousnout sem. Tak a já potřebuji teďko seedr. Seedr by měl být teda podle mě tady ta žlutá věcička. Takže přijdu tady k tomu, vezmem si wrench a je to připojený, super, dáme tam teda vít. Jasně, to takhle můžu teda nastakovat. Což teda to bylo, to je teďko plný, tak teď jsem na to reálně zvědavej, kolik se teda těch semínek tam teda dalo, protože my jsme jeden bagel koupili za 8 věcí jsme dostali za 8, teda za 1. Což teda to, těch semen, what? A já že ty kráso, tak z toho budu mít tak 8 semínek nejenom. Ono prdlajs, což teda to, jak je to plný, ty kráso, no tak to teda budem teda za chviličku teda vydělávat teda hromadu prachu, teda se vám přiznám. To jsem to tady teda měl zkultivovat úplně totálně celý. No nevadí, prostě. Chyba má se člověk učí, jak se říká, že jo, samozřejmě, to se říká vždycky, nevím, jestli to je vždycky pravda, to nevadí, ale hele, budu tady mít úplně totálně všude vít a hlavně je, že prostě lidi budou mít prachy a budu si potom moct koupit prostě zase nějaký další větší pole a to je na tom to nejhlavnější. Ještě zajedem tady sem a rovnou teda asi půjdeme možná za chvilku to teda ještě teda poupravit, protože aby jsme to teda jakoby pohnojili, no, parádní ty kráso, hele, paráda. Já to teda jen pravím, no takhle na to kliknu, ať to teda, teda už se tam s tím nic neděje. Možná se za chvilku rovnou koupíme i ten upgrade kit, ty krásy, abychom teda měli lepší ten traktor, aby konečně jezdil rychlejc. By bylo velmi dobré, kdyby to tak bylo, ale uvidíme, no. Já ještě teda
ale reálně budu muset koupit ten fertilizer, protože ten se taky do toho podle mě dává, hele. Dobrý, to by mělo stačit. Tak to zase mu teďku tady do toho naházíme, nebo ne? Počkej, nejdřív to takhle propojíme. Ano, a teďko to do toho teda mám naházet, jo? Ještě, počkej. Ne, už je to plný, aha! Ty krásno, to je fakt jako strašně rychle plný. No má zírám, hele, rovnou takhle toho kliknem a rovnou to teda pohnojíme. Tak uvidíme, jak tohoto dopadne. Ty kráso, a když to pohnojíš, tak ono to instantně vyroste. Aha, dobře no. Tak tím pádem to máme vyřešený a já tím pádem můžu jenom přijít a všechno to pokácet, všechno to sebrat a rovnou prostě prodat. Ty kráso, já fakt zírám, toto je hodně cool, teda jako. Tohle se mi fakt líbí, hele, počkej, tak sem ještě zajdem a cool. Cool lidi, tak to je fajn, tak vezmeme si teda rovnou ten náš, jak se tomu říká, no. Jsem dement, nemůžu si vzpomenout. Combine lidi, to je to slovo, já jsem úplnej dement, si to nemůžu vůbec vzpomenout. No tak vezmeme si tady krásně ten combine, pěkně to teda, abych se přiznal. Úplně to tady vepředu, víte to, jak si to úplně točí, když se hejbete, to je topovka. Ok, hele, pojďme na takhle tohle ten pohled. A hele, čuš na to. Už se nám to dává hezky do toho inventáře a jedeme lidi. Krása. Hezky takhle se lidi vydělávají peníze, do toho to se mi velmi, velmi líbí. Tak, super, děkuju. Pak to taká teda, budeme se ještě se muset vrátit a všechno to budeme teda muset pozbírat, protože ono se nám to instantně teda nedává do inventáře, což je celkem škoda. Mohlo by to být celkem fajn nebo lepší, kdyby se vám to instantně dávalo teda do inventáře, ale tak jako nevadí vůbec. Sebereme takhle peníze a, nebo peníze, rovnou to obilí. Vrátíme teďko zpátky, seber to, ještě poslední, tak děkuji. Tak. A ještě projedeme to tady takhle celý tohleto políčko malý. Jako, sice je to malinkatý políčko, to co tady máme, ale je to super, že z toho vyděláváme teďko, nebo zatím z toho nevydělávám ani korunu, jo, co si budem, ale za chvilku budu vydělávat hromadu. Ty krása, jako to bude prostě top. To je top, věřím tomu. Dobrý. Je škoda, že tady nemůžete mít nějaký boost mod, aby se vám ten kombajn, aby prostě jezdil trošičku rychlejc. Ono samo o sobě by to bylo taková možná větší sranda, kdyby to jezdilo rychlejc. Vemte s kombajnem, že byste lítali jak magoři, to by bylo velmi vtipné. Jinak, mám teda úplně kompletně všechno, mám teda 4 staky, takže za ty 4 staky bychom mohli dostat podle mě docela dost velký balík prachu a uvidíme, co si pak bude moc odemknout. Takže, pane, koukám, že coin za 16. Dobře, tak jakože to je docela málo, takže tady budu muset docela asi grindit, abych teda nahrabal nějaký prachy, protože mám jenom 17 coinů. To je docela málo, hej, za to, že jsem tady teďko jako makal jak mezek, v podstatě, ne, ale jako budu muset to dělat asi reálně tak, že teda budu muset si tady asi teda potom koupit větší to pole a jako dělat to ve velkým. Nejenom, že si koupím malinkatý políčko a na tom si budu furt neustále jako takhle v rychlosti jako se točit do kolečka s těma věcmama, ale budu to muset asi dělat tímhle tím stylem, že budu prostě muset fakt to dělat jako ve velkým, protože jinak se to podle mě nevyplatí. Nicméně, ale já mám teda jako dost semen, takže zase pohoda, jako to mám úplně v pohodě. Jinak já bych asi teďko, v daném případě si asi šetřil na ten upgrade kit, abych teda koupil ho a upgradeoval si ten traktor, aby byl rychlejší a lepší, protože to bude daleko jako lepší, co si budem. Za 200 si potom můžeme koupit garáž. Co tady teda ještě všechno máme? Mě by to osobně zajímalo, co tady teďko všechno ještě je, hele. Tady můžu koupit dokonce jednu krávu a ta jedna kráva nám produkuje 3 coiny za minutu, což je docela zase fajn, že můžeme mít maximálně 5 krav a můžeme si to tady teda jakoby takhle potom jako vylepšovat a máte nějaký pasivní příjem. To je hodně dobrý teda jako, tak možná spíš přemýšlím než nad tím upgradem, že si koupíme teda za 55 coinů potom jednu krávu a ta nám bude vydělávat potom na ty ostatní, takže to bude celkem fajn. Si potom můžu koupit ještě. A potom si dokonce můžu koupit ještě větší tadyhle ten barák a víc těch krav třeba i víc. Ty kráso, jako musím říct, že se mi hrozně líbí, jak tady furt neustále máte jakoby další upgradey a další upgradey. Fakt musím říct, že se mi líbí. Se mi fakt líbí. A dokonce můžu za 150 koupit barn a tam budu taky moc asi kupovat nějaký další věci. Tohle je fakt super. To se mi fakt líbí. Chicken stall, to je na slepice, tady budu moc mít slepice. Co je tady? Sheep stall, to je na ovečky. A tady máte těch polí, ty kráso, za stováka. Nemůžu mít tady třeba, kde je field číslo 1. Já jsem kupoval field číslo, to je 7. Kde je field číslo 1? Já kupoval 5.
Jakože vůbec teda se přiznám, tu jedničku nemůžu najít vůbec nikde, což je docela jakože zajímavý. Ale hele, řešit to nebudem. Lidi, já myslím, že možná bychom to dneska mohli ukončit. Bude to dneska takový trošičku kratší díl, ale takový uvítací do této nový minisérie. Tato hra se mi fakt natolik líbí, že určitě nás to natočím ještě další pokračování, ale i tak budu moc rád, když hodíte pod toto videjko like, protože myslím si, že tato minisérie si to potom jako fakt jako zaslouží. Co tady máme dál? Airfield, letiště, ty krásy. No tak to ještě bude super. Koukám, že polesuji tamhle vzadu. Jej, to bude hodně zajímavý. Hele, to bude všechno lidi. Doufám, že se vám videjko líbilo tady z mojí nový farmy a my se uvidíme někdy příště, tak se zatím mějte a zatím čus. A teď ty komentáře, kopíruješ mě.